Mezi soudy. Podcast kanceláře vládního zmocněnce O mezinárodní judikatuře lidských práv. Milé posluchačstvo, opět vás moc zdravíme z nahrávacího studia kampusu Hybernská. V dnešním díle se budeme věnovat především tématu sociálního, přístupného či dostupného bydlení. Téma jsme zvolili jako jedno z navazujících témat v rámci celé této naší podcastové série k implementaci či výkonu rozsudků a rozhodnutí různých mezinárodních orgánů, kterými se v KVZ zabýváme. Téma bydlení se totiž týká konkrétního rozhodnutí Evropského výboru pro sociální práva ve věci European Roma and Travels Forum, zkráceně EROTF, proti České republice. V tomto rozhodnutí výbor už v roce 2016 shledal porušení článku 16 Evropské sociální charty, tedy porušení práva rodiny na vhodnou sociální, právní a hospodářskou ochranu. Konkrétně se tak stalo z důvodu, že romské rodiny v tomto daném případě byly často nuceně vystěhovávány bez nezbytných a odpovídajících zákonných záruk, kvůli nedostupnému bydlení, taktéž kvůli územní segregaci a celkově kvůli nevyhovujícím podmínkám k bydlení. Při výkonu rozhodnutí se zabýváme různými aspekty tohoto rozhodnutí EROTF proti České republice. Dnes se ale konkrétně zaměříme na jedno z témat, a to celkově na tu bytovou situaci a přístupné bydlení v České republice. Naše pozvání do studia přijala paní Anna Hajková z oddělení koncepce dostupného bydlení Ministerstva pro místní rozvoj. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den. Podle údajů, které jsem našla na webových stránkách Ministerstva pro místní rozvoj, žije v Česku nejméně 154 000 lidí v bytové nouzi, z čehož třetina jsou děti. Podle jiných údajů ze sčítání lidí bez domova dokonce žije v bytové nouzi až 270 000 lidí, což není malé číslo, a podle dalších informací ještě 1,3 milionu lidí v České republice je vůbec ohrožena ztrátou bydlení, přičemž obě čísla mohou narůstat, ať už kvůli rostoucím životním nákladům nebo celkově kvůli dnešní situaci. Bytová nouze má přitom závažné dopady na fyzické zdraví, psychické zdraví, celkově na rodinný život a nebo soukromí těch rodin. Paní Hajková, jak ten nový návrh zákona, který chystáte o podpoře v bydlení, reaguje celkově na tuto nevyhovující situaci? V České republice aktuálně neexistuje systémová prevence a řešení bytové nouze, což se promítá do toho vysokého počtu domácností a lidí, kteří jsou bytovou nouzí ohrožení anebo se nacházejí přímo v bytové nouzi. Bytová nouze se netýká jenom romských domácností, které jste zmiňovala v rámci výkonu toho rozhodnutí, nicméně týká se i jich, je to širší problém. V souvislosti s aktuálním vývojem, jako je energetická krize, ještě dobíhající dopady té covidové krize a vysoké inflace, se ty počty ještě zvyšují. A my víme, že bytová nouze stěžuje lidem naplňování základních potřeb, které mají. Kromě dopadů, které jste zmínila, které vlastně se týkají zdraví nebo rodinného života, tak ta bytová nouze má dopady i na vzdělávání dětí a jejich životní strategie je častým důvodem pro umísťování dětí do náhradní péče a nebo se kvůli ní prodlužuje pobyt obětí domácího násilí v domácnostech s násilníkem. Kromě dopadů na samotné domácnosti v bytové nouzi má ten problém i velké celospolečenské dopady, jako je vliv na veřejné prostory ve městech, na rozvoj čtvrtí nebo na celkovou situaci v oblastech, kde je vysoký výskyt té bytové nouze. A zároveň bytová nouze vytváří prostor pro sekundární trh s bydlením, který dopadá zejména na ty nejzranitelnější. Vy jste zmínila, že v roce 2022 v České republice žilo v bytové nouzi asi 154 000 lidí. To je ohromně vysoké číslo a my víme, že se to číslo pomocí stávajících nástrojů moc nedaří snižovat. To z toho důvodu, že v současném přístupu k řešení bytové nouze schází důraz na prevenci, na tu preventivní roli těch nástrojů a řeší se často až ta akutní ztráta bydlení.
Zákon cílí také na širší kategorii osob těch ohrožených bytovou nouzí, těch je zhruba 1,3 milionu, je to obrovské číslo. A my za poslední rok jsme viděli obrovský nárůst v těch číslech, je to zhruba o 30%. Abych zmínila ještě jeden dopad, který je velice důležitý, zejména s ohledem na prosaditelnost toho zákona. Bytová nouze generuje i nezanedbatelné přímé náklady pro veřejné rozpočty, které jsou v roce 2023 asi 4,1 miliardy korun, a to při velmi konzervativním vyčíslení. Jsou to hlavně náklady spojené se zdravotní péčí a náklady náhradní rodinné péče. V tomhle čísle vůbec nejsou započítané náklady spojené s předčasným opuštěním vzdělávání u dětí, s kvalitou života, s kriminalitou nebo participací na trhu práce, a některé studie vyčíslují náklady bytové nouze i 10krát vyšší, takže to naše vyčíslení, byť je vysoké, ještě relativně konzervativní. A navrhovaný zákon by významně posílil využívání právě těch preventivních nástrojů pro předcházení vzniku bytové nouze. Těmi preventivními nástroji jsou hlavně kontaktní místa pro bydlení a asistence v bydlení. Napomohl by lepšímu využívání stávajících nástrojů, umožnil by lepší přístup k dávkám na bydlení a umožnil také širší využívání dávky mimořádné okamžité pomoci, třeba na kauce, a také by zvýšil motivaci soukromých majitelů i obcí k pronajímání bytů ohroženým skupinám obyvatel. Moc děkuji za tady to úvodní vysvětlení. Já jenom dodám, že my natáčíme v době, kdy se návrh tohoto zákona nachází v mezirezortním připomínkovém řízení, proto je stále potřeba o tomto zákoně mluvit spíš jako o návrhu, nebo paní Hajková o něm mluví v nějakém kondicionálu, protože vlastně nevíme ještě, v jaké finální podobě se následně ocitne v nějakém politickém vyjednávání. Zaujaly mě ale ty konkrétní základní instituty, které jste zmiňovala, zejména ta kontaktní místa pro bydlení, ale případně i nějaký ten systém garancí pro majitele bytu a tak dál. Pojďme to rozebrat trošku podrobněji teďka, klidně jedno po druhém, jak vlastně ten zákon tedy bude reagovat na potřeby tady těchto zranitelných osob. Cílem zákona je hlavně snížení počtu lidí v bytové nouzi. Předpokládáme, že se nám podaří během 10 let snížit ty počty o 30%. Chceme také zpomalit nárůst počtu dětí ve státní péči a máme i další cíle. Zákon má 3 hlavní pilíře, to jsou ty nástroje, které jste zmínila. Tím prvním pilířem jsou kontaktní místa pro bydlení, která budou poskytovat poradenství lidem v bytové nouzi, ať už základní pro nějaké základní zmapování jejich situace a základní radu, anebo specializované. To specializované poradenství může být třeba pomoc s hledáním bydlení na realitním trhu, dávkové poradenství, dluhové poradenství. Kontaktní místa si mohou zasmluvnit i právní poradenství, aby těm domácnostem vlastně pomohla udržet se ideálně v bydlení, protože my víme a ukazuje se to z těch pilotních projektů, že ne všichni lidé potřebují k řešení svojí situace ta nákladnější řešení. Někomu stačí relativně malá intervence a podaří se udržet jeho stávající bydlení, anebo má relativně menší problém například s diskriminací, když si hledá bydlení, a v takovém případě mu může pomoct právě ta pomoc s realitním trhem, s vyhledáním bytu na trhu, a dostane se do standardního bydlení i bez nějakých větších intervencí. Možná, než se podíváme ještě na ty další instituty, tak ta kontaktní místa pro bydlení, jak si je můžeme představit, nebo třeba v kolika místech v České republice budou působit? Kontaktní místa budou působit v každé obci s rozšířenou působností, to znamená, že jich na území České republiky bude zhruba 200 a bude to takové místo na úřadě, kam člověk může přijít, když má problémy s bydlením, a tam mu právě poradí, anebo v případě, že jeho situace bude složitější, tak mu pomohou podat žádost o podpůrné opatření, které zákon zavádí, a u toho zmapují jeho bytovou situaci, to znamená vyhodnotí, jestli je ten člověk v bytové nouzi, a pokud ano, tak navrhnou konkrétní řešení, konkrétní podpůrné opatření, budou také koordinovat poskytování toho podpůrného opatření a celkově zajišťovat fungování toho systému, zjišťovat kapacity poskytovatelů v daném území, a budou také sbírat data o bytové nouzi na území toho ORP. To zní jako taková krásná záchranná síť těch služeb, nebo takové první místo, kam opravdu člověk se může obrátit. To je tedy ten první pilíř. Co je tím druhým pilířem?
Tím druhým pilířem je nájemní bydlení. A to nájemní bydlení se do toho systému může dostat dvěma způsoby. Tím prvním způsobem je podpůrné opatření bydlení s garancí, kdy se spolupracuje se soukromými vlastníky, kteří se rozhodnou pronajmout svůj byt člověku v bytové nouzi a za to získají spolupráci s poskytovatelem garancí, kterým ručí za případné škody nebo způsobené nebo vzniklé dluhy a na to, aby poskytovatel mohl toto ručení provádět, tak čerpá od státu příspěvky. Zároveň tomu vlastníkovi bytu poskytuje další servis, který vlastně spočívá v pomoci se správou toho nájemního vztahu, tak, aby to toho pronajímatele nezatěžovalo. Druhou cestou, jak se do systému dostanou byty, jsou obecní byty a obecní podporované bydlení, kdy zákon nabízí příspěvky pro obce, které se rozhodnou pronajmout byt lidem v bytové nouzi. To znamená, máme tady dvě cesty, jak se do toho systému mohou dostat byty. Tím třetím pilířem? Třetím pilířem je potom asistence v bydlení, to je podpora těch domácností, které se zabydlí ze strany sociálního pracovníka tak, aby si ty domácnosti to bydlení udržely. Ta asistence je tam primárně kvůli těm klientům, aby jim pomohla udržet bydlení, ale zároveň její přítomnost poskytuje další záruky pro ty vlastníky bytů, aby věděli, že když například dojde k nějakým sousedským sporům nebo stížnostem, že někdo pomůže tu situaci vyřešit. To zní velmi dobře v tom ohledu, že to reaguje na to volání majitelů, že nechtějí třeba některým skupinám, které v minulosti vykazovaly třeba určité typy chování, pronajímat třeba na tom běžném trhu bydlení, takže ten přístup tyto skupiny měly stíženější. Na to tedy zákon reaguje. Napadá mě ale naopak i ten druhý pohled, zda nemůže docházet, jak se taky dřív dělo, k nějakému obchodování s chudobou v uvozovkách, jak býval problém třeba na ubytovnách a potom bral ten majitel třeba některé ty příspěvky na bydlení a tak dál na místo těch ubytovaných. Na to zákon také reaguje, vlastně obsahuje několik takových pojistek, aby se byty, které se dostávají do systému, aby byly zaprvé standardní, to znamená splňovaly stavebně technické normy, nějaké požadavky na základní vybavení toho bytu. Zároveň podmínka podpory v daném bytě je, že tam musí být uzavřena nájemní smlouva alespoň na 1 rok, to znamená, jedná se už o dlouhodobější nájemní smlouvy. A tou třetí podmínkou je, že nájemné v takhle podporovaných bytech může být nejvýše místně obvyklé nájemné dle cenových map. To znamená, je tam několik pojistek proti tomu, aby se vlastně nemohli ti standardní obchodníci s chudobou, kteří teď v některých regionech působí, do toho systému dostat. A zároveň předpokládáme, že zvýšení nabídky standardního bydlení pro tu cílovou skupinu, která bývala v minulosti zpravidla odkázána na ten sekundární trh s bydlením, do kterého třeba patří ty ubytovny, tak vlastně sníží poptávku po těchto službách. Lidé budou mít prostě možnost bydlet standardně a zároveň například u azylových domů bude možné ty uvolněné kapacity využívat pro ty účely, ke kterým byly zřízeny vlastně původně pro nějaké krizové přechodné bydlení. Pochází tato inspirace například z nějakého mezinárodního srovnání nebo odjinud, nebo je to vyloženě něco unikátního, na čem pracovalo teď delší dobu Ministerstvo pro místní rozvoj? My jsme se při hledání řešení inspirovali zahraniční praxí, obdoba kontaktních míst, takzvané housing options, fungují třeba ve Velké Británii. Spolupráci se soukromými vlastníky umí dobře dělat v Belgii nebo ve Francii, tam jsou běžné sociální nájemní agentury, které spravují relativně vysoké množství bytů v rámci svých bytových fondů. Intenzivní podporu nájemníků, což je ta obdoba asistence, jsme se učili v Nizozemí, kde mají zkušenosti s poskytováním podpory nájemníků, kteří mají komplexní potřeby. Ani v České republice nezačínáme úplně na zelené louce. V řadě měst se nástroje zákona už několik let úspěšně realizují v rámci projektů pod operačním programem Zaměstnanost. Jsou to například Praha a pražské městské části, Plzeň, Liberec, Most, Brno, tam všude se realizují kontaktní místa. Garantované bydlení se dělá třeba na Ostravsku nebo opět v Praze, v Mostě, v Ústí nad Labem nebo v Plzni. Zahraniční i české praxe
a jejich evaluace nám ukazují jednoznačně, že podobné systémy fungují a díky nim se daří bytovou nouzi snižovat. Víme, že když dáte domácnostem v bytové nouzi potřebnou podporu, tak si nejméně 84% z nich to bydlení dokáže udržet. To znamená, že zvládnou plnit svoje povinnosti, jako je placení nájmu, udržování bytu v dobrém stavu a podobně. To ukazuje i nejnovější evaluace MPSV právě z těch pilotních projektů. Zazněla tam ta mezinárodní čísla, pokud vím, tak právě i některé mezinárodní organizace po nás jako po České republice vyžadovaly vyloženě statistické údaje o tom, kolik lidí je v bytové nouzi, kolik lidí bydlí v substandardních podobách bydlení a podobně. Pamatuje ten zákon anebo nějaká jiná opatření na sběr dat a jejich dlouhodobé vyhodnocování? Zákon bude mít k dispozici evidenční systém, do kterého se budou zapisovat právě osoby v bytové nouzi nebo i osoby, kterým se poskytnulo poradenství. To znamená, že díky té evidenci budeme mít velmi podrobná data z území o tom, jaký je rozsah toho problému, kolik je lidí v bytové nouzi, jaké mají potřeby, jaké jsou potřeby v tom konkrétním ORP. Zároveň obce budou mít povinnost na těch kontaktních místech jednou za 3 roky zpracovat zprávu o bydlení, která bude shrnovat nejen ty údaje o těch potřebných lidech, ale i informace o bytech v tom území a o nějakých plánovaných investičních záměrech a podobně, tak abychom měli jak přehled o tom stavu, tak i přehled o záměrech a dokázali podle toho třeba plánovat i politiky výstavby na celostátní úrovni. Zmiňujete opakovaně, že spolupracujete s jednotlivými obcemi a s jinými ministerstvy, protože například dávkový systém spadá pod Ministerstvo práce a sociálních věcí. Jak se dlouhodobě ta spolupráce s různými subjekty, kterých je celá řada, v rámci oblasti bydlení a dávkového systému, jak se to daří? Ta spolupráce s ostatními aktéry je velmi intenzivní. Ministerstvo práce a sociálních věcí je spolupředkladatel, to znamená, oni se přímo podílí na tvorbě toho zákona, takže jejich role je velmi klíčová. Potom gesčně budou mít pod sebou i asistenci v bydlení, která tam spadá. O provazbách, například co se týče dávky mimořádné okamžité pomoci, kterou sice náš zákon neupravuje, ale je to jeden z možných nástrojů, jak dostávat lidi do bydlení, jsme intenzivně vyjednávali. Stejně tak jsme vyjednávali o celém tom procesu přípravy zákona s ostatními ministerstvy, jako je Ministerstvo vnitra a Ministerstvo financí. Ministerstvo vnitra nám dávalo velmi cenné podněty, které se týkaly vlastně nastavení toho přeneseného výkonu státní správy, obecně i ohledně evidenčního systému a podobných podnětů. Scházeli jsme se poměrně pravidelně s Ministerstvem spravedlnosti, jsme se bavili o určitých provazbách, o kterých ještě určitě bude řeč. Dále jsme jednali i se zástupci konkrétních aktérů v této oblasti, protože když připravujeme takto širokou normu, která zasahuje nejen do bydlení, ale svým způsobem i do sféry sociálních služeb a do dalších oblastí, tak je potřeba se o tom bavit s různými aktéry. Bavili jsme se o tom se Svazem měst a obcí, od kterých jsme dostali skutečně cenné podněty, které pomohly ten návrh zákona posunout tak, aby reflektoval tu jejich zkušenost a potřeby. Zároveň jsme se bavili s různými zástupci poskytovatelů sociálních služeb, kteří nám také dávali podněty k úpravám. A my jsme rádi za tento proces vyjednávání, který byl velmi intenzivní v posledním půlroce a výsledkem je ten aktuální návrh zákona. Děkuji moc za vyjmenování všech těch aktérů, protože je pravda, že kancelář vládního zmocněnce, která se také účastnila některých těch jednání, tak musím uznat, že tady ten počet lidí, kteří byli schopni se vejít do místnosti, tak byl teda ohromný a každý měl možnost se vyjádřit. Takže i KVZ velmi vítá tu spolupráci vzájemnou s Ministerstvem pro místní rozvoj. Tím jste mi ale zároveň samozřejmě nahrála zpátky na to naše rozhodnutí ROTF proti České republice. Jehož jedním z aspektů je právě i to nucené vystěhovávání, což už jsou tedy ty extrémní situace, ke kterým sice dochází zřídka, ale jsou zmapované a právě v tom rozhodnutí byly přímo popsané a došlo k porušení ze strany České republiky. Jak návrh zákona reaguje třeba i na tyto extrémní situace, kdy opravdu někdo bydlí v tak substandardní situaci, že nakonec skončí na ulici, ať už buď vlastní vinou, ale i vinou třeba havarijního stavu nebo zkrátka typově v jakékoliv takovéto nepříjemné situaci?
Ministerstvo pro místní rozvoj společně s Ministerstvem práce a i ve spolupráci právě s vámi hledali dlouhodobě řešení, jak zajistit včasné informování obcí o tom, že se má někde odehrát vyklizení z bytu, které ten člověk už neužívá na základě platného právního titulu. Je to důležité z toho důvodu, že i když ten zákon dosud není platný, tak už dnes mají obce nějaké, byť omezené nástroje, jak těm domácnostem pomáhat. My jsme v souvislosti s tím realizovali i výzkum ve spolupráci se Svazem měst a obcí. Z něho vyplynulo, že 71% obcí nyní ty informace od soudu nedostává. Respektive, když už je dostávají, tak s nimi příliš nepracují. A to řešení, které přináší mimo jiné ten zákon, ale zároveň různé provazby, které se tam nastavují, má spočívat v tom, že chceme zlepšit systém informování a nalezení alternativního řešení při vystěhování, které může přinést právě ten zákon. Kontaktní místa by měla být tím místem, které se bude v souladu s paragrafem 340 občanského soudního řádu dozvídat o tom, že má dojít k výkonu rozhodnutí vyklizením. To kontaktní místo pak bude moct těm domácnostem nabídnout vhodné řešení její situace, protože k tomu bude mít vhodné nástroje. Cílem zákona ale také je, aby k podobným situacím, jako je právě vystěhování, vůbec nedocházelo, aby se včas uplatnila ta preventivní funkce, aby ty domácnosti, které už třeba nemají platný titul užívání, tak aby měly jinou alternativu, kam mohou odejít a nesetrvávaly v tom bydlení zbytečně dlouhou dobu, protože po tu dobu, kdy tam jsou, například nemohou čerpat dávky na bydlení. Aby se toto mohlo uplatnit, to kontaktní místo se musí dozvědět včas, že se tam něco děje. A ptala jste se ještě na ty osoby, které jsou třeba v té nejhorší situaci, vyloženě bez přístřeší, tak je to jedna z cílových skupin toho zákona. Tady na ty osoby se budou nejčastěji uplatňovat právě ta podpůrná opatření. Zároveň je tam pro některé z nich, vlastně když se někdo rozhodne jim poskytovat podporu, tak ta podpora je ještě nějakým způsobem bonifikovaná, právě proto, že se jedná o lidi s těmi nejkomplexnějšími potřebami v nejsložitější situaci. Moc děkuji za tu zmínku těch zranitelných skupin osob. Já jenom doplním, že podle mezinárodní organizace FEANZA, která se dlouhodobě zabývá v Evropě mapováním bydlení a bezdomovectví, tak podle jejich metodiky ETOS do té kategorie lidí bezdomova v České republice spadá nejméně 30 000 osob, což taky není malé číslo, ale jak jsme zmiňovali již předtím, tak více než 150 000 lidí žije v nějakém druhu té bytové nouze. Často tyto skupiny tedy spadnou dnes na ten sekundární trh, což může být to nevyhovující bydlení typu krátkodobého řetězení nájemních smluv bez nějaké větší jistoty toho bydlení, nebo bydlí na ubytovnách bez nějakého platného právního titulu užívání, nebo to nemají nějak zvlášť domluvené, nebo se i stává, že někdy se obchází nájemní smlouvy jinými smluvními typy. Jak by měl zákon, ale i jiná další opatření pomoci právě tady těmto druhům lidí s bytovou potřebou? Zákon na ten sekundární trh s bydlením reaguje především rozšířením nabídky standardního bydlení. To je vlastně ta primární funkce. S tím, že potom se předpokládá určitý útlum poptávky, potom substandardní bydlení, které dnes ty domácnosti musí využívat, protože v zásadě nemají jiné možnosti bydlení. Zároveň, pokud se týká třeba nějakého obcházení té platné právní úpravy, tak v tom těm domácnostem může pomoci to právní poradenství, které budou moci kontaktní místa poskytovat, tak aby se ti nájemci, pokud jim například chce pronajímatel dát výpověď nikoli z oprávněného důvodu, tak aby se mohli bránit. Ministerstvo zároveň plánuje i další reformy, které cílí na širší skupiny lidí, ale zároveň dopadají i na ty nejzranitelnější. A jednou z těch změn je úprava nájemních vztahů, kdy chceme nějakým způsobem ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti jednat o možnosti úpravy omezení řetězení krátkodobých smluv, protože typicky na domácnosti v bytové nouzi tento jev dopadá více, ale jedná se o obecný problém a řetězení krátkodobých smluv neumožňuje vybudování stabilního bydlení pro lidi. Takže to je jedna z věcí. Potom také chceme, co se týče nájemního bydlení, urychlit proces vyklizení lidí, kteří bydlí bez platného právního důvodu
a nabídnout jim zároveň jiné možnosti bydlení, právě protože je to jedna z věcí, které se pronajímatelé soukromých bytů nejčastěji obávají, to znamená nějaká zdlouhavost vyklizení neplatícího nájemce. A my chceme, aby to bydlení v téhle oblasti, aby se nebáli ti pronajímatelé ty byty pronajímat. Díky vlastně různým nástrojům zákona je možné cílit na zranitelné osoby, ale zákon sám o sobě neřeší výstavbu bytů. Proto se na ministerstvu připravují další nástroje, které mají urychlit proces výstavby v České republice. Prvním tím nástrojem je nařízení vlády, které má podporovat vznik nájemních bytů. To je realizováno pod Státním fondem podpory investic. Je to kombinace dotace a zvýhodněného úvěru na výstavbu nebo rekonstrukce nájemních bytů pro obce, ale i další právnické osoby. A tady to nařízení už bylo vyhlášené a víme, že už se nám do něj hlásí relativně dost žadatelů. Alokace tam byla 800 milionů. A už tam máme projekty přihlášené, takže tahle výzva se bude čerpat, to už vidíme nyní. A zároveň jsou připravované 2 komponenty v rámci Národního plánu obnovy. Jedna ta komponenta je zaměřená na výstavbu dostupného nájemního bydlení, tam by mělo být zhruba 8,5 miliardy korun právě na výstavbu. A druhá komponenta se týká podpory veřejného investování. Tam by měly být dotace obcím na projektové dokumentace pro výstavbu bytů. Takže my na to koukáme relativně komplexně, na tu problematiku výstavby a chceme podporovat právě i tu výstavbu, ať už obcí, tak soukromých subjektů. A ministerstvu připravujeme i reformu družstev a snažíme se vytvořit právní podporu pro vznik nových bytových společností, takže ta problematika bydlení se řeší relativně komplexně. To zní jako celá paleta velkého množství opatření. Vy jste zmiňovala, že některá z nich už nyní jsou ve fázi rozbíhání. Víme, že ten zákon je tedy v mezirezortním připomínkovém řízení. Jaký je vůbec časový výhled, kdy všechna tato opatření dohromady mohou začít nějak fungovat a platit a zavádět se do praxe? Zákon o podpoře v bydlení by mohl vejít v účinnost v polovině roku 2025. Ta opatření, která se týkají výstavby, ta už částečně běží a částečně budou potom realizovaná v rámci realizace těch 2 komponent Národního plánu obnovy, kdy je ten horizont také rok 2025, 6 a ty následující roky. Ta úprava nájemních vztahů, to je příprava vlastně změny legislativy, na té se aktuálně pracuje. Stejně tak se pracuje na úpravě družstevnictví a dalších těch opatření. A možná tedy poslední otázka závěrem. Co Česká republika a bydlení v nějakém dlouhodobém měřítku? My jsme zmiňovali tedy roky následující, ale když bychom se podívali na roky třeba 2030 a dál, tak jak se bude stát Česká republika v oblasti bydlení v těchto letech? My doufáme, že v té době už bude zavedený zákon o podpoře v bydlení, že bude mít tou dobou stabilní financování, které teď chybí, protože často jsou ty pilotní projekty realizované pouze s omezeným financováním, časově limitovaným. A že už budeme mít podstatně méně lidí v bytové nouzi, protože v roce 2030 už by ty počty díky aplikaci zákona měly významně klesnout. Zároveň už budou postavené další byty, které bude možné postavit právě díky té investiční výstavbě. Takže já vidím rok 2030 velmi optimisticky. Děkuji moc za tady to milé zakončení. Ještě jednou moc děkuji za pozvání, které do nahrávacího studia Kampusu Hybenská přijala Anička Hájková z Ministerstva pro místní rozvoj a od mikrofonu se za kancelář vládního zmocněnce loučí Monika Hanich. Naslyšenou. Za technickou i psychickou podporu děkujeme kolegyni Martině Jirsové. Tento podcast je finančně podpořen z norských fondů v rámci projektu Ministerstva spravedlnosti. Projekt má název Zvyšování povědomí o judikatuře Evropského soudu pro lidská práva a dalších mezinárodních závazcích České republiky v oblasti lidských práv.